No, na YouTube. Tak, ale čo ešte? Zase kliknutím pravým tlačítkom na tú oblasť viem upravovať jej vlastnosti. A ja dajme tomu namiesto tu na toho odkazu, čo je pôvodný, napíšem www.365profilmy.cz. A napísal jsem zle tu stránku, to znamená, že pravidla vlastnosti. A to jsou už také vychytávky, které se třeba naučit postupně časem. Takže já si skopírujem tu na tu adresu, vložím ji do toho svojho iframe. Až vidím vlastně, že se mi tu zobrazuje ta druhá webová stránka. Dám to uložit a můžem třeba nemusím se preklikávat, jako se preklikávám, ale tu nás kliknu na lupu, ono mi to ukáže náhled. Tak a vidím, že tu mám iframe a zase vím si nastavit šírku toho iframe, jak to má vyzerat. Tak, to můžeme dělat. Pojďme dělej. Co vím uložit dělej? To si jsme. Video. To znamená, že já můžem skládat videa z externého obsahu, takisto jako vlastně tu mám to video YouTube, a prostě nebudem kopírovat žádné kódy, iba kopírujem ten odkaz, na kterém se to video nachází, vložím, kliknem na ukáž, jak to vyzerá, vidím, že je to správné video, kliknem na OK a zase můžeme se pozrieť, že obnovujeme stránky. Tu mám video, které můžeme vlastně prehrávat z YouTube. Vyzerá to velmi efektivně. Zabralo mi to asi 10 sekund. Pojďme ďalej. Čo můžeme vložit? Posme. Kontakt. Můžeme vložit kontaktní formulář. To je funkcionalita, která informace z tohoto kontaktního formulára odošle na e-mailovou adresu, například vložit nová vlastně po vyplnění tohoto formulára. Po vyplnění tohoto formulára bude jeho obsah odeslaný na e-mailovou adresu, kterou jsem vyplnil. To je teda www. e-mail. Text odeslat. Tak, vaša správa sa odoslala, děkujeme, že jste nás kontaktovali a tak ďalej a tak ďalej. A vrátíme se zpět na původnou stránku. Můžeme prostě znova třeba vzdať další jednoduchá efektná funkcionalita. Tak, zatím jsme vložili 8 funkcionalit. Čo ještě? 9. Můžeme si tu vložit také vychytávky jako počasí. Například napíšem Brno a vyberem predpověď na 4 dní a stupňov Celzia. OK. Můžem to zase upravovat. Můžem to zarovnat doprava, doleva, tak ďalej. Ano, tak máme ten formulár, proto se pýtá, tak to už vidím, že zajtra je čtvrtok a večer budou dva stupně Celzia, takisto velmi rychle urobená funkcionalita a vlhkost 7,76%. Čiže dalej, 10.
Takže další mini aplikace. Vložili jsme kontaktní formulář, HTML kód, kterým jsme se odkazali na jednu stránku alebo na video z YouTube, prezentaci, která prehrává obrázky, které jsme nahrali do SharePoint Online z našeho počítača. A zatím vložili jsme video, které odkazuje na video na YouTube. A PayPal, platobná brána. Zase mám tu nějaký jednoduchý návod. A PayPal mi vygeneruje HTML kód, který si vložím do svojej stránky a uživatelé můžu platit přes tuto moju stránku. Takže to máme po 10. PayPal 11. Co ještě jde vložit na naši stránku? Počasí jsme si vložili pro Brno. Tak, datum úpravy. Pokud já třeba chcem, aby uživatelé věděli, kdy naposledy byla moja stránka aktualizovaná, tak si tu vyberem text. Tato stránka byla naposledy aktualizovaná. Vyberem si formát času, příklad formát datumu. Sobota 21. Tak, forma datumu a vyberem časové pásmo. OK. Tak. Zase, ak jste si všimli, tak volno to, ty texty preberají to formátování, které jsem mal tu vlastně od toho oranžového. To znamená, zase ten text si viem různě formátovat, aj pokud se nachádza nějaký text v tých aktivních častiach. Mám to vložit. Refreshnem stránku a vidím, že tato stránka byla naposledy upravená 10 hodin 18 minut. To znamená, že ano, to sedí. Výborně. Tak. Je to ještě něco? Tak, informace o lokalitě. To dokáže vložit text pety stránky, vlastně pokud si naformátujeme, alebo prostě nadefinujeme, že tam mají být nějaké odkazy, nějaké texty, nějak to pěkně naformátujeme, tak si tyto časti vím vložit na každou moju stránku a keď tu petu stránky zmením, tak se mi to změní na všech mojich stránkách, protože to mám vložené touto funkcionalitou. Tak, tuto máme, to je ta pěta stránky, kde si můžeme nadefinovat odkazy na cudzí zdroje a definujeme si text té stránky a potom vlastně pomocou tu na té funkcionality pro vložení informace o lokalitě si viem a se viem odkázat na ten text pěty. Tak, alebo můžeme si tam dát slogan pro vás. Vidím, že vlastně slogan je toto z mojej webové stránky. Dobré, takže to máme po 12. Je to ještě něco? Tak, myslím, že jsme vyčerpali všechny možnosti pro vložení do stránky. To znamená, toto jsou funkčné prvky, které můžeme vkladať do svojej webovej stránky. A viděli jste, že vkladanie všetkých těch věcí je velmi jednoduché, rychlé a nekladou se meze vaše fantazie pro využitie tu na těch funkcionálů. Já vám děkuji za pozornost.